Přátelé, dobrý den, jsme v Daskamáti, kde pro vás chystám tento rodinný dům o dispozici 2+1 s možností rozšíření o další 3 pokoje. Pojďme se společně podívat na tento útulný domeček. Zadní částí tohoto domu máme vjezd na dvůr a do garáže. Pokud vás tento útulný domeček zaujal, v Daskamátě u Olomouce, neváhejte a zavolejte mi a půjdeme se na něho společně mrknout.